Dobrý den vám přeji, jmenuji se Martin Vlk a jsem opravdu velice rád, že se díváte na tohle video. Jsem autorem 28denního online programu o živé stravě s názvem Průvodce zdravým hubnutím. Díky přesnému postupu, který jsem vymyslel, vedu lidi po dobu 28 dnů krok za krokem k živé stravě. Součástí tohoto programu jsou recepty jídel a jejich přesný rozvrh na 28 dnů. Dále jsou zde také nákupní seznamy právě všech ingrediencí pro přípravu a také pokyny na další postupy. Den za dnem, krok za krokem. To vše lidem šetří spoustu času při přemýšlení o jídle. Jsem také autorem kuchařky RAF receptů, která nese název Jak začít a dopřávat si živou stravu každý den. Tyto recepty v kuchařce sepsané jsou opravdu velmi jednoduché a zvládá je každý začátečník s živou stravou. Byl to můj cíl sepsat takovéto recepty. Pořádám také workshopy s názvem Nevaření naživo. Tyto workshopy jsou právě na téma živá strava a vše kolem ní a s ní spojené. Tvoříme různé recepty, připravujeme si jídla, informace a předáváme rady a tipy. Díky živé stravě, o kterou jsem se začal zajímat už před 2 lety, jsem já osobně zhubnul 18 kg a moje manželka dokonce 27. No a tuto váhu si již rok trvale držíme, bez jakéhokoliv jojo efektu či výrazného zakolísání. To je na živé stravě naprosto geniální a já to opravdu velice obdivuji. Tímto vším, co dělám, se snažím lidi kolem sebe nějakým způsobem inspirovat. A chci vám hlavně říct jednu důležitou věc. Živá strava není žádná dieta, ale je to určitý životní styl, pro který je potřeba se rozhodnout. Já nikdy do nikoho nic nenutím nebo nepřemlouvám, ani tentokrát opravdu nebudu. Na svých stránkách www.ravstrava.cz mám zdarma ke stažení e-book a tento e-book popisuje právě moje a manželčiny začátky s živou stravou. Je plný rad a tipů, čeho se na začátku vyvarovat a co naopak právě udělat do začátku s živou stravou. Jeho název je Jak zhubnout jídlem bez diety a jojo efektu. Ten jojo efekt je tam opravdu velice důležitý. A za posledních 12 měsíců si tento e-book stáhlo přes 2500 lidí. A já jim za to mnohokrát děkuji. Živá strava se pro mě stala dnes už nejen prací, ale hlavně zábavou a koníčkem. Čím déle se totiž o ní zajímám a poznávám její přínos a kvality pro svůj osobní život, tím více jsem z ní nadšený a rád se o ní povídám. Denně se bavím se spoustou lidí, kteří se ptají na můj názor ohledně všeho kolem živé stravy, ať je to stroje, ať jsou to recepty, ať jsou to ingredience a tak dále a tak dále. A já rád na tyhle otázky odpovídám, protože mohu tím přinášet poznání dalším a dalším lidem. Navíc tyto otázky jsou pro mě zpětnou vazbou na mou práci, kterou už jsem vykonal. No a právě proto jsem se také rozhodl uspořádat webinář s názvem Hubneme živou stravou. Na tomto webináři, který se bude konat 23. června, budu odpovídat na všechny vaše otázky, které mi před webinářem, ale i během tohoto webináře napíšete do komentářů tady pod videem, až úplně dole. Zvu vás tedy, abyste se už dnes připojili k živému vysílání, a to stisknutím toho žlutého tlačítka, které je přímo tady pod videem, tady hnedka dole. No a pak v klidu a v pohodlí v úterý se podívali z vašeho domova a poslouchali odpovědi na všechny vaše otázky. Už nyní můžete psát své dotazy právě na této stránce a ptát se na všechno, co vás kolem živé stravy napadne a zajímá. Může to být přínos, může to být negace, cokoliv, co vás napadne, ptejte se, protože ze všech těch otázek, které se na této stránce objeví, budou na konci webináře vylosováni 3 z vás,
kteří dostanou zmiňovaného průvodce zdravým hubnutím, tento online program úplně zdarma. Tento program je v hodnotě 2990 Kč a já jsem se rozhodl na tomto webináři rozdat bezmála 10 000 Kč. Těším se na vás, těším se na vaše otázky. Uvidíme se v úterý 23. června 2015 od 20 hodin. Mějte krásný zbytek dne a na viděnou.